Čau, já jsem Alenka a tady mám u sebe tuhle 2 korunu a ještě tuhle modrou skalici. A teďka si vezmu toto, nevím, dám tam asi tak 3, 4, dělejl, štou úlov. A z té modré skalice budu to dávat tady. Tak, ještě trošičku, tak. A teďka tam zkusím dát tu 2 korunu. A podle mě by to mohlo udělat toto stejný jak s kovem. A co to, Elenko, je tady tohle s kovem? To měla být něco taková zelená skalice.